Že opět v tomto roce spolupracujeme s Comics Festem a že zde v našich prostorách můžeme uspořádat výstavu, která je součástí tohoto festivalu. Heute früh sahen diese Räume hier noch ganz anders aus als jetzt. Kdybyste přišli dnes ráno, tak byste viděli, že ty prostory vypadají úplně jinak. Die beiden Künstlerinnen Anke Feuchtenberger und Václav Fleisch haben den ganzen Tag gearbeitet. Oba dva umělci, paní Feuchtenberger a pan Schleich, pracovali skutečně celý den. Heute Abend pünktlich 18 Uhr Ihnen diese Ausstellung ganz frisch präsentieren zu können. Skutečně dřeli celý den, jenom proto, aby vám dnes o 18. hodině mohli představit tuto výstavu. Ich freue mich sehr, dass Sie beide bei uns ausstellen. Jsem nesmírně ráda, že oba dva u nás vystavujete. Und ich danke Ihnen beiden sehr, dass Sie für die nächsten Wochen uns Ihre Werke hier zur Verfügung stellen. A stejně tak vám patří náš dík za to, že po dobu příštích několika týdnů budou moci tyto obrazy zde vysat. Ich danke auch ganz herzlich Jana Fantova und den Kolleginnen und Kollegen vom Comics Fest. Stejně tak bych ráda poděkoval paní Janě Fantové a všem kolegyním a kolegům z Comics Festu. Für die gute Vorbereitung und Zusammenarbeit. Můj dík vám patří za dobrou přípravu a vynikající spolupráci. Da waren auch heute tagsüber noch einige hilfreiche Hände hier in diesem Raum unterwegs. Das war glaube ich sehr gut. Totiž bylo toho zapotřebí, ale přišlo se několik rukou na pomoc a to nám velmi pomohlo. Bevor Jana Fantova noch einige Worte sagen wird, will ich kurz noch was zum Ablauf des Abends sagen. Než předám slovo paní Janě Fantové, tak bych vás ráda informovala o tom, jaký bude průběh dnešního večera. Nach Ihren Worten ist dann die Ausstellung offiziell eröffnet und wir laden Sie herzlich ein, vor allem mit einem Glas in der Hand, sich in Ruhe alle Bilder anzusehen. Poté, co pronese paní Fantová několik slov, nastane slavnostní zahájení této výstavy a vy budete mít příležitost se sklenkou vína v ruce projít si kolem obrazu a prohlédnout si je. Etwa halb sieben gehen wir dann nach nebenan in unserem Veranstaltungssaal. A potom někdy kolem půl sedmé přejdeme do vedlejší místnosti, to je místnost, kde se konají různé akce. Dort sehen wir zunächst den Film Somnambul von Anke Feuchtenberger. Tam se zaprvé podíváme na film Somnambul od paní Anke Feuchtenberger. Bude to 15 minut. Und danach gibt es eine Diskussion. A poté budeme mít diskusi. Mit den beiden Künstlern. Bude to diskuse s oběma těmi umělci. Und Wojtěch Čepelák. A stejně tak se účastní této diskuse a moderovatý bude pan Wojtěch Čepelák. Die Diskussion ist natürlich auch in beiden Sprachen und ich hoffe sehr, dass Sie alle noch bleiben können. Tato diskuse se bude odehrávat v obou jazycích a proto doufám, že budete moci setrvat. Dobrý večer, děkuji za slovo. Mně už patří jenom milá povinnost poděkovat zase na oplátku Goethe institutu, že letos ta spolupráce trvá a povedla se natolik, že tady můžeme mít výstavu a dali k dispozici tyto prostory. Kromě téhle výstavy můžete vidět v rámci festivalu i několik dalších. Festival bude zakončen tuto sobotu slavnostním předáváním cen Muriel. Takže pokud byste vedle Vaška Šlajka a Anke Feuchtenberger letos chtěli zachytit ještě další výtvarníky, tak jste srdečně zváni. A myslím, že já tady nebudu mluvit dlouze, ale už bych vás rovnou pustila k vínu a k prohlížení obrázků. Es bleibt mir nichts anderes übrig, als vice versa dem Goethe-Institut meinen Dank auszusprechen, dafür, dass wir in diesem Jahr unsere gute Zusammenarbeit fortsetzen können, dass wir diese schönen Räume zur Verfügung bekommen haben und hier unsere Ausstellung austragen dürfen. Ich möchte sagen, dass diese Ausstellung, nicht diese Ausstellung, aber das Comics Fest und weitere Ausstellungen ganz in Prag sind. Sie können auch weitere Räume und Veranstaltungsorte besuchen und dort Ausstellungen sehen. Das Fest dauert die ganze Woche und am Samstag diese Woche wird
wird das Festival abgeschlossen mit einer Preisvergabe. Der Preis heißt Muriel-Preis. Und wenn Sie auch andere Autoren kennenlernen wollen, also nicht nur von Feuchtenberg und von Schleich, dann sind Sie herzlich willkommen. Aber ich würde nicht länger sprechen, sondern ich lasse Sie gleich zum Wein und an den Wein dran. Thank you.
Českému.